Tak, použijeme se do houskových knedlíků. Vím, že každý je zná, každý je umí, nicméně dělám je tak, jak je umím já. Třeba to dělá někdo jinak, nevím, opravdu netuším. Říkám, není v tom žádná věda. Začnu tím, že si udělám kvásek. To znamená, vezmu se kvasnice. Pokud to půjde rozbalit, že jo? Tak. Rozdrobí se do hrnečku. Stačí opravdu jenom malinko. Tak, tady mi kousíček upadnul. Vezme se cukr. Na ty jedny kvasnice postačí taková lžička. Můžeme možná třeba i tak jednu a půl. Rozmícháme to. To znamená cukr, kvasnice. Odložím, on to za chvilku začne pracovat. Jo. Teď si vezmu mouku. Polohrubou. Hledal jsem u nás ve špajzu polohrubou výběrovou. Nenašel. Vůbec ani nevím, jestli se to ještě dneska vyrábí nebo nevyrábí, to bych lhal. Ale prostě jsem zvyklý na polohrubou výběrovou. Co jsem ve špajzu našel, tak to jsem použil. Takže nasypu si to tímhle způsobem do mísy. Zhruba tak polovičku. Tak. Do jedné půlky dám dvě vejce. Máme domácí, takže to je velká výhoda. A jdeme, jak spadlo kousek z kořápky. To se může stát. Takže vyndáme opatrně. Kdyby nám to tak šlo, co Eliško? Teda, to je boj. No nic, nejde, použijeme lžíci. Snad to půjde lépe. Tak, a je pryč. Do té samé příhrádky dáme housku nakrájenou na kostičky. Proto je to houskový knedlík, nedávej to tak blízko Eliško, už jsem to říkal moc krát, protože pak to nebude ostré. Tak, dám tam i lžičku soli. Zase na tuhle tu stejnou stranu. Na chvilinku vám vysvětlím proč. Tak, teď ten kvásek. Ale už se to začíná lepit. Jo, to je takový, ten cukr je takový spouštěž na ty kvasnice. A úplně ty kvasnice ten cukr rozpustí, jo. Za chvilku z toho bude úplná taková tekutina. Jo, takže se párkrát zamíchá. Už to krásně povoluje. Až mě se trošičku naklonil, aby to bylo vidět v té kameře. Jo, a už kvasnice úplně roztekly. Úplně tečou. Tak. Do těch kvasnic přidám trošičku mlíka. Zamíchám. A co je ten obsah, vyleju do té druhé půlky. Tak, můžu to i zasypat trošičkou takhle mouky, ale pozor na to, aby jsme tam nedávali tu sůl,
Tenkrát, když jsem se učil vařit, tak mi bylo řečeno, že sůl snižuje účinky toho kvásku. Do jaký míry je to pravda nebo není, to jsem nikdy neskoušel a z jednoho prostého důvodu. Prostě jsem si to jakoby nerisknul, že jo. Takže disky jsem dělal sůl zvlášť a kvásek zvlášť, jo. Nikdy jsem to prostě ten sůl tam nepřidával, jo. Takže říkám, to byla taková rada v mých začátcích, kterou já do dneška dodržuju. Nicméně na rovinu říkám, nemám ji vyzkoušenou v tom směru, že bych tu sůl opravdu toho kvásku dal, jestli by ten kvásek vykynul nebo ne. Takže teď budu čekat, než mi kvásek vykyne. Mám tady vcelku teplo, protože pěkně topíme. Nicméně dám to k těm kamnům ještě blíž, aby opravdu to, protože samozřejmě teplo působí na to samotné kvašení. Jo. Když to necháme někde v chladu, tak budeme čekat půl dne a nedočkáme se žádného výsledku. Jo. Takže prostě opravdu mít kvásek tepla. Takže dám kvasit. Až mi to vykvasí, tak budu pokračovat. Super. Tak, kvásek máme vykynutý. Koukněte, jak to krásně nabobtnalo. Takže teď všechny ty ingredience zmícháme. Teď už ta sůl by neměla tomu kvásku ublížit. Samozřejmě budu se snažit nejprve promíchat mouku s kváskem. A potom ten zbytek, tak jako tak za chvilku to bude všechno v sobě. Máme tady i mouku pro případ, že by jsme to měli moc mokrý, taky na podsypání, vlažnou vodu, vlažnou, jo, ne studenou, ne horkou, prostě vlažnou vodu, pokud by se mě to měli moc hustý, zase by se mohl naředit. Takže jdeme na to, takže kvásek také se budu snažit promíchat s tou moukou. Tak, teď jdeme do plných. Takže vajíčka, housku a sůl, všechno dohromady. Tak, je jasný, že to je samozřejmě velmi suché, to je každý vidí, takže budeme přelejívat. Takže vlažnou vodu, zase radši míň, než víc. Tak. Teď odložím měchačku a půjdu to všechno dělat ručně. Jo, mám to radši prostě to dělat rukou, než tady míchat měchačkou. A podle potřeby budeme přidávat buď to vodu, anebo mouku. Takže vymícháme a uvidíme za chviličku. Zatím bych to odhadoval, že bude potřeba přidat mouka. Tím tam ještě pořád nějakou máme. Možná to bude akorát, nevím ještě teď. Tak. Pěkně promíchat. Tak. Malinko mouky, ale opravdu jenom malinko, nepatrně. Tak,
se promíchám. A uvidíme, co nám to dělá dál. Zatím to mám nalepený na prstech, že známka toho, že to ještě málo promíchaný a že to je moc vlhký. Takže já to také z těch prstů sundám. Samozřejmě základ je mít umyté ruce. Tak. Tak to celý dílo si teď vezmu, dám si ho na vál, když já tady vál nepoužívám, protože máme desku dřevěnou, krásně to vymíchám. A řekl bych, že už to mám teď akorát, že mi nikde nic nelepí. Tak. To je základna. Knedlíky. Podsypu si to malinko mouchou, protože teď to budeme ještě nechávat kynout a ono by nám to, se nám to přilepilo. Takže asi takhle. Tak. Teď to nechám, ale opravdu chvilinku, ono to stačí chvilinku, řeknu 10 minut, možná 15, nechat nepatrně kynout. Pak celý těsto znova budu rozvalovat a dělit na části, z kterých už byly jednotlivé knedlíky, ty se pak nechávají vařit. Tak, teď se to, když se konečně podařilo zapnout ta kamera. Takže, dílo máme nakynutý, jo, to je krásně vidět, jo, super. Takže já si vezmu nůž. Rozdělím si to na čtvrtky. Možná to ještě můžu malinko by takhle se jenom tak promíchat. Ono se nám to zmenší trošičku. To úplně jedno jak. Jsme samozřejmě limitovány, nebo limitováni. Já jsem limitován hrncem. Jo, takže podle toho dělám ty knedlíky. Takže jeden, druhý knedlík, třetí, čtvrtý. Tak, ty knedlíky, nebo to jílo, musíme teď pořádně rozválet. Můžeme, já se zkusím trošičku natočit, aby to Eliška pořádně viděla, aby to bylo v kameře vidět. Prostě jak to máme, tak se to vezme. Nepatrně, opravdu, ale jenom trošinku takhle podsypem. A začneme válet. A budu ukazovat pomalinku, jak se to přendavá. Takhle furt dokola. Až se nám vytvoří takový pucek tady vepředu, ale už se to dělá. Jo. Vidíte? Když jsem byl na vojně a knedlíky mě učil můj suprák Pepík Vacku, což na něj do dneška na něj hrozně rád vzpomínám, nejen, že to byl šikovný chlap, ale ještě ke všemu to byl chlap, který tu šikanu, která tam tenkrát panovala za dob totality, nebral úplně tak vážně. Tak ten vždycky říkal, představ si, že jsi na ženské a že válíš, každý ví co, já to tady nebudu zveřejňovat, protože by mi to pohli potom taky to video smazat. Takže tímhle tím způsobem, jo? Tak, nechá se dělat jednou rukou, oběma rukama je to jedno. Když to mám tímhle tím způsobem vyválený, tak to jenom vezmu mezi dlaně a jak říkal Pepa Vacku, prostě pěkně vyválet, jo, pěkně vyválet. Mám takový krásný bochánek, že ho budu někam pokládat,
tak si to podsypu moukou, protože by se mi to přilepilo. Jasná věc. Druhý buchánek zase vyválím. Položím. Mám další dva. Teď to budu ukazovat jednou rukou, aby to bylo takový jednodušší, pochopený pro každýho, kdo toho třeba v životě nedělal. Ale jak říkám, knedlíky prostě dneska to je to národní jídlo, takže knedlíky snad umí úplně každý. Takže zase, jakýkoliv cancour, ať je rozbitej, není rozbitej, je to úplně jedno. A my potřebujeme, aby jsme z toho měli celistvou, takhle celistvou prostě hmotu. Takže, teď to vezmu jenom do jedné ruky. Takže jedu. Malinko pod mouky, aby se mi to nelepilo. A jedu. Jednu a zase. Zpátečku, posypu ještě malinko. Jo, tak a palcem nebo takhle zmáčknu. A tady mi vznikne taková boulička, hodím ji zpátky a znova jedu. A zase. A furt to takhle přehazuju. Jo, takže když chytím, tím to zmáčknu, prstama to hodím zpátky a tímhle tím způsobem prostě vyválím krásný bochánek na knedlíky, který by se mi neměl trhat. Neříkám, že nebude, protože stát se může cokoliv, že jo? Tak, také to mám vyválený, můžeme i zrychlit, jo, když už to umíme, jo? Druhou rukou nepatrně jenom přidržujeme. Zase, tím, kde jsme to měli válený, položíme na stůl nebo na vál a zase jenom takhle zlehka přitlačíme a jenom uválíme. Tak a další krásný bochánek máme na světě. Jo? Když by to nikdo vůbec to nezvládal, tak se nechá to udělat, jak Pepík říkal, to, co jsme dělali na závěr, úplně od začátku. Takže zase roztrhám, jo, aby každý viděl, že prostě toho tak funguje. Zase nepatrně podsypem. To nám to nelepilo. A teď začneme to dělat tím způsobem, jak jsme to začali dělat na konci. Akorát samozřejmě to bude trvat chvilinku díl a chce to větší zručnost. Jo. Vidíte, jak to tam válím po tom stole, oběma rukama. Jo. A vlastně vznikne mi to samý, co dělám tadyhle. Akorát to chvilinku trvá prostě díl a není to prostě takový, jak bych to řekl, není to tak, jak to má být, tak asi no. Ale výsledek bude stejný, jo? Takže, když vám to nepůjde takhle, zkuste takhle. Jo, tady vidíte, že malinko tam zůstávalo to, ale nevadí. Jo, tak. Takže tímhle tím způsobem, ale tady je třeba teď opravdu přitlačit na tu desku stolu, na to dílo. Krásně to máme uválený, je fakt to vlastně stejně jako tady, jo? Tak, zase malinko podsypem. Tak, a teď důležitá věc, ty knedlíky budou zase kynout. Takže si dáme vodu na sporák, v které budeme ty knedlíky samotný vařit. Tu vodu nepatrně osolíme, jo, není třeba moc, protože už máme slaný ten knedlík. A knedlíky se do vody vlastně dávají už rozválený, že jo. Takže vezmu si ten knedlík, tak jak mám ten bochánek, jo, a krásně ho tak rozválím do takové šištičky. Tak. Někdo má rád velký patky, tak to může nechat klidně takhle. Kdo chce mít ty patky pacakější, tak každou chvíli tak zmáčkne a zase rozválí a zase zmáčkne a zase rozválí a zase zmáčkne. Jo? A tím způsobem si vytvoříme takhle knedlíček, který si položíme někam, zase podsypeme moukou a uděláme to samý s tím druhým. Jo? Takže.
Tak. A necháme to chvilinku kynout do té doby, než se nám začne vařit voda v hrnci. No, máme takovýhle dva knedlíčky, který pak dáme vařit. A tyhle ty zbylý dva, který tady ještě mám, tak jakmile tyhle ty hodím do vody, tak tyhle ty zase rozválím na takovýhle válečky. Super. Voda mi vaří v hrnci. Vezmu knedlíky. Zase opět trošičku nakynuli. Malinko je takhle protáhnu. Nepatrně, abych je nepotrhal. Vrazím do vody. Jeden. Druhý. Trošku zase natáhnu. Vrazím do vody. Tak. Krásně mi plavou, což je super. Teď knedlík bude plavat 10 minut. Po 10 minutách ten knedlík otočím. Jo, protože je vidět, že jak plave, tak je něco prostě nahoře, jo, kde je málo tepla. Takže zase otočím. A dalších 10 minut, celkově teda 20. Pak se knedlík vyndá a začne se krájet. To vám pak ještě samozřejmě ukážu. Než těch 20 minut uběhne, tak uděláte ty knedlíky, který si zase teď rozválím. Dochází mi světýlko, ho nemusíme rychle dát na nabíječku, aby se nám světlo dobilo, snad to půjde. Uběhlo 20 minut, 10 minut z jedné strany, 10 minut z druhé strany a knedlíky budeme vyndavat. Takže podebereme, vyndáme druhou stranou a rychle je propícháme. Je to důležitý hned po vyndání je propíchat, jinak by se nám ty knedlíky slily. Tím procesem vlastně ty knedlíky se, jak se říká, odpáří a vnikne z nich to horko, takže zase vyndám druhý knedlík. Jo, tak honem rychle, ale už to tady lítá všechno. Tak. A pěkně. To je tak, když se to dělá všechno jednou rukou. Nedá se nic dělat. Tak. A hned tam budu dávat další várku. Teď Liška vám ukáže, jak se knedlíky krájí. Začně Liško od toho, knedlíku prvního. Jo, koupím si k tomu, aby si k tomu mohla. Děláme to klasicky nítí. Tak, a už máš první knedlík. Teď už není někam chvátat, to nevadí, Liško, že tam to tam je? To nevadí, že to tam je. Jo, tam je důležité, abys to měla z té strany stejně velký i tady z té strany, jo? Tak, bezva. A podíváme se na ten knedlíček, jak vypadá uprostřed. Ale super, krásně nadejchaný. Nevím, jestli je to vidět na kameře nebo není. Doufejme, že jo. Jo, je tam vidět, jak je nadejchaný, ty bublinky vzduchu. Jsou tam i ty. Ta houska vidět. Rohlík, skládáme, bezva. Tak, já teď musím vypnout kameru, abych mohl dát zase další várku vařit. Takže z knedlíku je to všechno. A za chvilinku bude ochutnávka celkové večeře, zítra i oběda. Já už na to strašně moc těším.